Zase detail. Tentokrát freestyle. Na téma AskVM. Pojď. V dnešní době má ten a skoro každý, se divím, že kvůli němu nejsou sebevraždy. Nejhorší je to, že každý se tě může zeptat, nemusí být přihlašený, nevíš, co od něj máš čekat. Ti, co uráží tě, většinou jsou anonymy, jsou to lidi, kteří vypouštějí z řiti plyny, proto nikdy nevíš, co ti zase povypráví. Třeba ti napíšou, že jsi zhulený jak stravy, to ale už nevydržíš, popadne tě velký vztek. Teď už by si nejraději zazničil ten jeho špek, protože je dokázaný, že jsou hodně špekatý, ale taky hodně u pohlavňáku chlupatý. Je to ale nezajímá, oni budou rejpat dál, hejtovat tě budou, i kdyby si byl nějaký král. Jsou to prostě ty nejhorší stvoření, nic horšího než jsou oni na zemi není. Když jsem začal dělat videa já, tak to bylo v poho, potom ale začalo hejtovat mi borců mnoho. Nejdřív jsem si řekl, že to půjde po dobrém to nešlo, začal jsem řešit dojebem, polovině sklaplo, druhá půlka začala mluvit, že ať si pridám něco na ty moje zuby, že prej něco na zuby, no to kámo určitě, podobá se něco tvého, aspoň mojí kvalitě, rozlení se pořádně, než mi něco odpovíš, no tak kámo mluv, čeho už se zas bojíš, ničeho se nebojím, ale neřeknu ti, kdo já jsem, řekla spousta anonymum, já se zas vysmívám všem. Víš, jak dneska zakončím tenhle náš příběh, že umožním všem anonymum volný výběh, aby se ty hovada měli kde vydovádět a hlavně žádné nové anonymy nepřivádět.